Dobrý večer, já jsem Jan Kolský a já bych vám tady chtěl představit svoji knížku, která se jmenuje Za zelenou liškou a na konci minulého roku ji vydala Umbrumka, kde studuju, mimo jiné. A vlastně, co vidíte tady za mnou, ta prezentace, tak bude to taky jako průchod tou knihou, její dokumentací a následně rendery, které v ní jsou. A já něco k té knize tady řeknu na straně. Tak ta kniha, její původ je v projektu o Ester Krumbachový, který začal před 3 lety na Umprum pod vedením kurátorek Zuzany Blochový a Edity Řábkový a umělkyně Anny Kirchner a vlastně vznikl jako takový malý projekt vedle výstavy, kterou kurátorky dělali a stala se taková věc, že se našel archiv, našla se pozůstalost Ester Krumbachové, kterou asi mnoho z vás zná a kdo nezná, tak je to významná osobnost československé nové vlny filmové a je to taková jako multifunkční osobnost v rámci filmové tvorby. A vlastně v rámci toho projektu se realizoval několik věcí, zpracovává se její ta pozůstalost nalezená a já jsem se od začátku chytil takového momentu, kdy často ty lidé, kteří na ní vzpomínali, zdůrazňovali její byt, že ji navštěvovali v jejím bytě, že ten byt hrál nějakou roli v její tvorbě. A já jsem se vlastně tohohle faktu chopil tak před 2 a něco lety a začal jsem vlastně zkoumat nebo řešit, co to teda s tím bytem bylo a v rámci toho jsem udělal asi 10 rozhovorů s jejími spolupracovníky, přáteli a tak a skrze ten byt, který jsem si chtěl vzal jako nějakou optiku, jak se dívat na tvorbu Krumbachové a její život a na ten dobový kontext, který jde od 60. let až do 90. a tak vlastně v té knize ve výsledku je takový komponovaný rozhovor těchto 10 lidí, kteří se baví nejprve o tom bytě, definují ho, jak vypadá a z toho následně vychází i ta vizualizace, kterou tady vidíte. A probírají práci Krumbachové, probírají, kdo ji navštěvoval, probírají, jak se její byt promítal například do jejího filmu Vražda inženýra Čerta, který je takovou metaforou toho celého bytu a jejího života a vztahu k mužům. A vlastně baví se i o tom, jak ten byt a jeho vybavení fungovalo jako nějaká protokulisa při její práci na scénářích a při vymýšlení různých momentů. A proberou se takhle vlastně až třeba přes bytovou kulturu v Praze až k 90. letům. A vlastně druhou částí té knihy jsou tady ty 3D rendry, kdy já jsem se vlastně snažil poznat ten byt, který jsem zapomněl zmínit, že jsem ho nemohl navštívit. A vlastně byl takovou jako nedostupným prostorem. A vlastně to byl nějaký startovací moment pro celou tuhletu snahu se vlastně podívat nebo zkoumat nějakou osobnost skrze její prostor životní. A vlastně tam vidíte ty 3D rendry, které jsou nějakou rekonstrukcí toho prostoru z nějakých mých představ o něm, z představ, které měli ty jednotliví účastníci těch rozhovorů, z půdorysů, které mi kreslili při dělání těch rozhovorů. A vlastně ten rekonstruovaný prostor funguje jako takový nosič archivního materiálu, který se nachází v pozůstalosti Krumbachové, kterého je nepřeberné množství a já jsem z něho vybral selekci fotografií, která zobrazuje byt nebo zobrazuje nějaké činnosti, které se v něm děly a používám je, kde tady to je taková názorná ukázka, velice používám a promítám je na ten samý byt, takže vlastně se tam střetává nějaká reprezentace v tom archivním materiálu s tím novým, s tou novou rekonstrukcí.
která je takovým jako slepením výřezů z fotografií, 3D skenu skutečných věcí, jako třeba toho koníka, který se nachází v pozůstalosti a který hrál například v té vraždě inženýra Čerta. Až po spoustu nábytků a předmětů, které jsou volně k nalezení na internetu, jako 3D modely. A co bych k tomu ještě řekl? Kdyby se někdo chtěl podívat na knížku, tak ji tady mám. Grafiku k tomu dělala Aneška Minaříková. A to jste mohli vidět na té dokumentaci, kterou jsme spolu vytvářeli. A za chvilku se dostaneme na balkon a tam bude konec. A možná zajímavost k tomu, že vlastně ten projekt o Ester Krumbachové stále běží. Na prosinci 2017 byla velká výstava v Transit Display, kde jsme spolupracovali, ta skupina, která se utvořila na UMPRu. Minulý rok až do tohoto roku v zimě byla výstava v Glasgow, kde kurátorky se snažily s tím archivem pracovat nějakým zase novým způsobem a vždy jde o nějakou jeho kontextualizaci. A pokračuje jeho digitalizace a měl by vzniknout otevřený archiv a vlastně ta pozůstalost Krumbachové by se měla v nějakém jako širším kontextu prezentovat veřejně a být veřejně dostupná. A já vám moc děkuju. A tady je poslední slide.